teda, to vám řeknu, Stepovi, je, škoda, že tady není máma, ta by koukala, ta by, hej to. A co vy tady děláte v hospodě? No, tak když se ptáte, tak skoro všecko. Rozmluvám s hosty, jak vidíte, starám se o personál, zpívám, vařím. To jste vařil vy? To jsem vařil já. No, to vám řeknu. To je gulášek. On František si počkal, až to všichni zabalili a teď to rozjel ve velikým stylu. No. Tak pozor, u mě to bude lepší barva a sedma. No, no to víte, kumštíře to vždycky táhlo spíš k hospodě, že jo? Nepřátel se, nelekejme. Flek. Dědo, flek na tu sedmu. On to po té sametovce lec, který v pohostinství zkusil. Jo, jenomže holenkové, oni zapomněli na to, že jim pán Buda do vínku peníze v hospodě utratit a ne vydělat. Jo, jo. Copak, připadá vám to mastný? No, to ani ne, ale účet bude mastný, co? Ale počkejte, tady to je oficína. Hojrna, marná sláva. Nebude vás to stát ani korunu. Co? To je pozornost podniku. No, pozornost podniku ne, ale tady se platí jinak. Jak jinak? No, jak jinak, každý přispěje ke společné zábavě. Tak to tady bude smutno. Ha. No, abyste se nedivil. A co když někdo nezaplatí? Nezaplatí. To se taky může stát. Ha. Nezaplatí. Ten guláček je dobrý. To je to něj dobrý. Ňam, ňam. Přátelé, mám pro vás překvapení, protože zdaleka k nám přijel patron dnešního večera. Dámy a pánové, pravý, nefalšovaný maďarský gujáš. Jojsti, torulok, hledlátom. A nevený štaj, molnár, maďar baďuk a feleségye maďar. Vonzó szőke hajúno, elválok feleségyemtől, legykesíp, csutartva, kanykotya mindet. Nem is már szakkérem. Hogy vagy? Foglalkozásom gulyas. Istenem, tudom magyar beszélni? Na is, na is. Ilyen egy csehek, ilyen egy gulyas. A to prém ne lehisztený plac. Igen, jak na mě urobený. Vítaj. Servus, barátom, servus. Můžu si přesednout. Jo, Olván, tešíš, parančo. A čo tam vypítaš, sober to. Ne, to. Den, tudom maďar besilný. Vůbec si nerozumím. Ne, tudom. Barátom, to nevadí, na mě můžeš vyprávaš aj česky. Já to všecko rozumím. Já jsem dobytkový pastier, pasák skota. Jo, maďar kovboj. Jo, to bylo. Moja natnínin tu v Prah robila... Natnínin. No já nevím, tudom. Natnínin. Moja... Teta! Teta! Moja teta robila tu v Prah Institut Karlova. To je proslulá univerzita naše. A za Kristuša Mária, nem univerzita, ty nechápeš, co ti povedám tu. Fox ani povedálny. Povedám, utca to bola. Ulica. Karlova. Perlova. Už to nepamätal. No, ona na tom ulici robila ten, jak ty povedáš, čakáš? Institutka. Tak už jsem pochopil, to bude asi nějak jinak. Jo, barátom, to bude jinak. Ona mi vždycky hovorila, Istvaň, drágam, čo dalo to štolok? My jsme komplot familia celé sestav. Nem komplot, komplet familia. Ty seš pasák a já jsem... Institutka hodno iš. A sedma nakonec. Ale ne. A jaký jste byli? Nemůžem se soustředit, když tady pořád brbentí ten Maďar. Že jo? Maďaři jsou zkrátka řečeno holota. Ale náhodou některý Maďar za to nemůže. Že je Maďar? Jak to, že nemůže, každý za to může. To je pravda. To už říkal Saper Vodička. A tak. Švejk, díl druhý, kapitola třetí. No, no. No to je všecko pěkný, hoči, ale aby jsme nezapomněli na to placení. Platit, prosím. To je dneska den, vám řekl. No napřed Maďar a teď ještě Černoch. Abych se učil jazyky někde. Máš ta zbavilost, šéfe. Ať se oni učí česky. Na to něco je. Já sloužíval jsem u pána, tam se nosili mísy sídlama, jiná však byla služba má. Já odváněl mouchy od pána
A já jsem rád, když pán je rád, a pán je rád, když může spát, jakáže je služba má, odhání mouky od pána. Dnes ráno si pán koně vzal, já za ním smetlou pospíchal, když u hnoje sedla na pána moucha s modrejma křídlama. Přesně, jak pán nařídil, já metlou mouchu uhodil, kůň lekl se a vyhodil, pán sedlo rychle opustil, jak moucha vzduchem mihnul se a přistál rovnou na nose, že do hlavy se uhodil. Usnul a už se nevzbudil. A já jsem rád, že pán je rád, a pán je rád, že může spát, jakáže je služba má, odhání mouchy od pána. Pán leží tu a věčně spí, kolem háj šumí březový, já činím, co káže služba má, odháním mouchy od pána. A já jsem rád, když pán je rád, a pán je rád, když může spát, jakáže je služba má, odháním mouchy od pána. A já jsem rád, když pán je rád, a pán je rád, když může spát, svět je náhle plný krás. Proč? Že ten dětek zhas. Teda Honzo, to si mě dostal. Přátelé, tohle je Honza Bican z Jihu, odkud si přesně? No z Jihu, z Budějovic. Z Budějovic, a to je prosím tě tohle tvoje nová image, chodíš takhle po rinku, nebo taky seš někdy za bělocha? Většinou, víš, takhle minstrelové před 150 lety bavili bílé panstvo. Prosím tě, a že si je pozvali přímo negry, jak to říkáš? No třeba bym svedli žaludek v restauraci. Už jsi měl guláš? Ne. Ne, a nevadí ti, že dneska pravej maďarský? Ne. Dáš si nášu? Mm-hmm. Tak by si mohl taky ještě něco přitlačit, co říkáš. A pán si přeje nějakou hudbu? No, tak písničku nejspíš, protože symfonii na to asi těžko zahraješ. No proč ne? Co by si chtěl Beethovena? No dobrý, to... Víš co, ale... Já si stejně myslím, že ti nejvíc slušej ty písně černý. Co říkáš, zahrál bys něco? Zahraju a zahraj si se mnou něco z Grand Ole Opry. Chtěl bys? No, tak jo. Vždycky. Tak jo. Personál, kluci. Běžíme, šéfe. Pojďte sem. Je kytara, šéfe. Ne, nechci, rozhodl jsem se, že nechci kytaru. Ne, šéfe, trochu načerníme. Ne. Aspoň ruce. Ne, nic, tak je běžím. To je ono, ano. Jack bass. Ano. To je ten správný nástroj. A já jí mám rád, je to hrozně hezká holka, líbal bych jí rád. Oh, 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 Joe Clark, ten se klidně spí, ale jeho dcera celou rodí. Oh, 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 Joe Clark, ten se klidně spí, ale jeho dcera se mnou noc praví. Hej! Úžasný! Kvělý! Tak co? Jak ti chutná guláš? Hola, tlandola, barátom, toto je nobelšrádlo, toto je Esterházy mls. Toto je gulášek a la tutti. A čo tam dáváš, Ferenc, povedaj. To, co tam patří, nic jinýho. Ferenc, ale ty robíš so mne humor? Ne. Igen, barátom, u nás varíme všecko len, čo dá v pusta. Víš, čo je to pusta? Jo, pusta, to je jako a step tam u vás nějaká. Barátom, pusta. No ty posadíš na neosedlaný nihas, kuň. Jo. Víš, čo kuň? Jo. A nemá na hrbte stolička, ten jo. Kuň. Jo. Tak na to posadíš a ideš jeden deň, ket, horom, nit. Ideš týdeň, mesac, ninčem, barátom. Uj, turuk, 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 turuk. Len tráva, step. Rokos, bažiny, dropy, vtáci, bíci, úžovky a v zime, barátom, vlky.
No a keď toto všecko ty nachňácáš do kotlíku, víš, co je to kotlík? Jo, vím, co je kotlík. Víš? Vím. No tak keď to všecko tam nachňácáš a vyvaríš, tak máš hot. Hot, barátom, máš guláš. No jo, ale guláš byl vlastně taková polívka původně, ne? Kuň, čak ty mi nerozumíš, ve to ti tu povedám. Guláš u nás nažere všecko, čo dává pusta. Jo. Víš, co je to pusta? Co to sadneš na ňos? To už jsem pochopil. No, pusta, barátom, narodí samý tvrdý chlap. Čikoškoňák, tu je tvrdý chlap. Juhazovčák, ještě tvrdšejší chlap. Ale guláš, barátom, guláš, skoták. Je to všetkých najvác natvrdlý! Bastoňa Világok! Je tady jako volno? Ne, tamhle taky volno. A to mi radši k vám, ať máme společnost. Já tamhle úplně volný stůl. A my si sedneme tady, ať se kluk dostane mezi lidi. On už je velký, vyrost, už se taky holí, viď? Orgot, narovnej se. Jo, tati. Už je mu pomalu 30. Má nejvyšší čas, aby se dostal do víru tohodle. Velkoměsta. Jo, velkoměsta. Tato, já mám žízeň. Žízeň, člověče. Tady má všechno svůj postup. To je velkoměsto, víte? No, tato, zkaz je tady bouženský. My jsme Kaďousovi z Paďous. Tohle to je náš Láďa. Láďiku, pozdrav pána. Tady, já jsem Láďa. Kaďous. Já vím, z Paďous. Hele, Píďo, vem si ty krajánky, jo, já jdu narážet. Jasně. Ale já, bacha, ať mě chlastají pod stolem. Jo. Táto, proč nenesou to pivo? No, protože to je nobl podnik, rozumíš, Ládiku? Tady ti napřed na takovým jako žebřiňáčku dovezou aperitif. Co to je, táto? To máš různý, to je buď to kořalička, nebo hořčák, anebo činčáno, nebo něco podobného, jo? Zkrátka něco, abyste pak dostal na něco chuť. To víš, to není jako u ropuchy, tam před tebe starý rosnička mrskne půl litr a je po ptákách. Vidíš, děl si žízeň, tak ti jako aperitif donesli pivo. No a do velkýho piva to má hodně daleko. Protože to je nobl podnik. Tady to do tebe neperou tak sprutka jako... U ropuchy, že jo? Je, a teď donesou jídelní lístek. Nějak ho nenesou. Protože ty musíš naznačit, že něco chceš. Hvízni. On přijde. No, to si jako myslíte, že vám ten jídelní repertoár přijdou zarecitovat? No jistě. Přijde pan vrchní, ukloní se a udělá nabídku. No, mám hlad. Řekne třeba, račte si přát, pánové, dnes vám nabízíme tyto speciality. U ropuchy se tě akorát zeptá, co si dáš? Ty řekneš, co máš? A on řekne, guláš, vole, a je vymalováno. Co si dáš? Co máš? Guláš, vole. Tak dvakrát. Třikrát! Poté, štrngneme si. Jo. Pojďte si dát s náma. To je domácí, to je pravá paní domácí. Jo. Je to oni. Ah, ta je teda. Tak šup, tady máte. Jo. Co jí říkáte? No jo. To mě naučil pálit můj tatík. Ještě než voseb. Tady je gulášek, panstvo. Tak. Poslyšte, pánové. Ale bacha na ten klobouk, tohle bacha. Tohle to se u nás netrpí. Tepoděl, tady se šéf zlobil, ale klobouk, co znamená tohleto? Kde se myslíte, že jste? U ropuchy. No, tak já nevím, jak to mají kde zavedeno, ale tohle to se u nás nesmí. To se u nás prostě... Kárám vás, panstvo, kárám a zároveň vám přeju dobrou chuť. Já. Vidíš, to je nobl podnik. No, hrozně nobl, tato. Thank you.
chorda nahodím a jedu z lesů ven. Lokty opřít o barovej stůl. V krámě visku dokoupím, co vyschla za týden. Mouku, cukr, petrolej a sůl. Všude spousty dívek, všude spousty cizích žen. Město hučí jako včelí hůl. Všechny nosí džíny, všechny pořád spěchají. Zjeví se a mizí Bůh ví kam. Všedomodrým nebi hledám hvězdu potají. Ulice se vlní jako lán. Jedna se mi zdála jiná, jedna jediná. Možná ale, že to byl jen klam. Já se rozběh za tou hvězdou, vůbec nevím proč. Městem chodím v jejich šlép jejich. Hledám ráj či peklo, prostě věčnej kolotoč. Svět je plnej marnejch nadějí. Náhle stojí přede mnou, má vyzývanou tvář. Očík jenom pobavenej smích. Tu mou nenajdu, i kdybych hledal dál. Vím, že někde bloudí jako já. Vím, že jednou potkám holku, o kterou bych stál, o které se po nocích mi zdá. Teď už jenom naložím ten petrolej a sůl. Pernejtej jen před sebou zas mám. Pátek Forda nahodím a zas vyjedu ven. Lokty opřít o barovej stůl. V krámě visku dokoupím, co vyschla za týden. Cukr, mouku, petrolej a sůl. Všude spousty dívek, všude spousty cizích žen. Bez lásky je člověka jen půl. Ježišmarja. Promiňte, populární umělci, že jdu pozdě, ale to víte, kšefty, jdu na dračku. Proč mi to děláš? Proč mi to děláš? Já budu mít problémy, já nechci. Jaký problémy? Připrav mi plac, tamhle budu. Co jsi, potřebuješ? Co já potřebuju, jako bys mi neznal, jsem stolní manipulátor, eskamotr, já chodím mezi lidma. Ne, tady ne, zase sebereš někomu peněženku, jako posledně, vyhoděj mě. Pokoj, prosím tě. Je moje místo tohle. Vaše přání, prosím? Jde mi dvojitou whisky. Dvojitou? Dvojitou whisky. Nepište to, ale třeba někdo populárního umělce pozve. Lidi mě mají rádi. Co? A tak, máte hlávku salát? Lituji, prosím, salát nemáme, ba ani nevedeme. A pažitka by, pažitka aspoň by byla. Pažitka. Prosím, jak si přejete? Pardon. Bude pažitka. No, nic moc, no, ale tak, když budeš hodnej, ti zítra na to dám čerstvý pampelišky. Hergoš, nemáchej si v tom ty vlasy. No jo, táto. Ale nechutná nám. Ne, je to znamenitý. Jo. Ale já už nemůžu. Ale u nás dojídáme. Já se přiznám, já už mám druhou porci a... Teď nějak. Co nějak? No. Chutnalo vám?
My jsme Paďousovi s Kaďou. Já jsem Láďa Franto. Jak já se přejím, tak mi tady na žaludkem vznikne takovej tlak. Tlacha, Láďku, a tě pane vohodí. No, a píchá mě až v boku, takhle mě píká v boku. No, Ham. Je to fakt dobrý. Na tohle je František Prevít. A divíš se mu, dědo, on se s tím piplá mazlí a pak se mu v tom nějaký takovýhle šťourá. Hele, na Vinohradech, kdysi v Palackýho ulici, dneska je to Anglická, aby se věděl, tak tam býval hostinec a tam vládl rukou železnou jistý pan Vaňha. Já pamatuju, tomu říkali krvavej Tonda. Hele, byl to chlap jako hora, jo, chodil pořád po lokále, vyhrnutý rukávy a bedlivě pozoroval hosty. To byl ten, co hostům nosil v noci polívku. Ten to byl. Hele, a když nějaký host nedojed polívku, jo, tak nasadil děsivý výraz, přišoural se k hostovi a povídá líbezným hlasem. Ty mám lase, to by u nás nechutná, tak co sem lezeš a popadl za límec a vynes na ulici. On o sobě tvrdil, že se ho všichni bojejí. On taky říkal, že kdyby mu nějaký z hostů šáhnul na majetek, takže by ho popad odvedl do sklepa a tam ho vlastně ručně linčoval. No jo, Jaroslav Hašek, Život mezi dacany, kapitola první. Jo, sečtělej inteligent, to mám hospodě nejradši. No jo, to máš pořád lepší než negramotný byl. Ale táto, já jsem taky věděl, že to je Hašek, jenom jsem nevěděl, kerej. Hoši, hoši, tak šetřte střelivo, protože je to jeden malej. Okay. Ale bude vzteklej. Tak. Já přestal být na hrálu, poprosím, přízavné na české podnikatele, děkuji moc, děkuji víc, právíte, že ideální milodár ukáže vaší cestě, vaší duši cestu k spáse. A tamhle vidím člověka, který chce přispět. Cinko, to hezky. Nebyl bych se díval práva, sám každý den ráno vstával, do práce šel rád, už ti tohle znám. Znáš, že za mnou přijdou, vládne žízen s bídou. Nebyl bych se díval nouze, musel pát se, musel pát. Já pil a karty hrál,
No to jsem rád, není že jste přišli. Není důvod k radosti, Františku. Zklamal jsi nás, Františku. Ale já se proháníš v džípu jako pán. Hamba, Františku. Ale já přece... Byl jsi přistižen z 12 letů. Whisky. A hulíš. A hraješ. Tenis. Máš prý dokonce barák. Máš prý dokonce sex. Ale já... Pravda zatím jenom po 22. hodině, ale kam to povede? Tak já jsem si myslel, že přijde Spiritual Quintet. Kapela, se kterou jsem skoro 20 let hrál, že si pospíváme, pokecáme a vy myslím zatím padnete jako armáda spásy. Neboť spása je to, oč nutno usilovat. Ano, spása, jak to stojí v opeře oper? Spaste duši, tak už to nedvěd se utrh. Nedvěd se splašil a běží zrovna se. A ty se utrh, Františ. Splašil se ale splašil. Ty jsi dokonce otevřel hospodu. Ale já přece... Jestli pak ještě někdy zavzpomínáš, jak se rudý sluneční kotouč zvolna noří do vln Sázavy pod Medníkem. Zdali pak si ještě někdy sám rybičkou ořežeš prut na bůřku. Nejvyšším štěstím je svoboda, Františ. Poslechni si o tom píseň, ty duše hříšná. Ale pak jim dej guláš, ale dej to někam stranou, třeba do kuchyně, ať to nezacláně, jo? Jo. Amulíňové, hliníkové kruhy zcela neporušené. Dáma se ráčí přesvědčit. Děkuju, ano, opravdu jsou neporušené. Dáma se přesvědčuje. Já se taky přesvědčím. Tuším ročník 52, skvěle. No dovolte, vy zprostělku. Myslel jsem víno, milostivá. Milostivá bude starší kapa. Přátelé, máme zde kruhy, které jednoduchým trikem spojím v jednu. Dávajte pozor, ela, hop! A hele! Tak to byly kruhy. A máme zde světové číslo. Máme zde aluminiové koule. Toto číslo jsem hrála v všech čtyřech světových stranách. Koule taky nemáme. Ale máme hmoždíř. Slečna má hmoždíř, že? Chodíte do hospody bez vlastního hmoždíře? Sorry, ska lidi. Pane vrchní, pojďte mi hmoždíř. Kluci, prosím vás, podejte mu ten hmoždíř. Příště si přines svůj, jo? No jo. A nyní, přátelé, světové číslo, které dělám pouze já a kolega Copperfield. Má tady někdo hodinky? Ze stříbrných udělám zlaté, ze zlatých udělám diamantový. Tak co? Pojďte mi hodinky, slečno, máte hodinky? Nemáte hodinky. Máte, pane, hodinky? Máte krásné hodinky. Půjčte mi hodinky. Mám se bojí, nepůjčí hodinky. Je tady někdo odvážný? To se nebojí a půjčí mi hodinky. Pane, vy vypadáte, že máte krásné hodinky. Z dálky vidím stříbrné. Pojďte sem, pane. Pojďte sem, dejte mi se hodinky. Zatleskáme odvážnému. Pánové, máme. Vidíte, pane, nebojte se, hoďte do toto hmoždíšku. A za chvilku budou mít krásné zlaté hodinky. Přátelé, a jeden, to je nádhera. Tak, pozor, kouzelná formulka.
A je to... Tak... Hopla! Hopla, hopla, hulka, háry. A pozor, abrakadabraka, simsalavim, pic, pane, a máte co? Máte náhradné zlaté hodinky. Tak, pojďte. No. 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 Máte toho víc? O všecko je vaše. Ali, cylindr. Nemáme? Ježišmarja, to bude zas problém. Já prosím, že se tím neživíš. Živím se něčím jiným. A máme zde, přátelé, také ohromné australské zvíře, velmi nebezpečné, které má, slečno, hrozná kusadla. Je to tento divoký králík z Bušeferda. Podívejte se, jak se mydlí, jak je nebezpečný. Tohoto králíčka dáme do kloboučku, úderem pěsti cylindr složíme a králíček zmizí po kouzelné formulce čurimuri fuč, králíček je foč, jednoduchý. To se zhostí tohoto úkolu a praští nám do králíčka, vy slečno? Vy pánové, tady králíčka ne, taky ne. Ne, ne, pojďte, pojďte, tady paní má svaly, pojďte paní, vypadá taková pěkná, jste, taky ne. Tak pojď sem ty, prosím tě, až svaly, já mám čáry. Pražte do toho králíka a uvidíme. Tak to ne. No, neboj se, hvízdi do toho. Já nemůžu. Nemůžeš. Je živé zvíře a já nemůžu ublížit té němé tváři. Lidem rozbíjen huby to, jo. Lidé ale... jsou zvířata, ale tohle nebohé. Králíka pražte to ne. To se vegetarián. Já toho hvízdu sám, já to vidím, co je. No. Chudá, malý. No. Ale hele, víš to, vem si to. Vem si to a vypadí. Naschledanou, naschledanou. Tohle si to nezapomeň. Co je? Pojď. Kam je? Ty jsi mě dostal do věc. Proč mi to děláš? No, tak já tady mám svoji práci. Ty třetí štace, kterou mi ničíš. Tak seber si to hezky, kamaráde. No, tak srovnej. Zaplatím! Dobrý. Máš placeno. A víš, že mě mají rádi. Tak pojď, zaplacenou. Tak pojď. Já to tak nerad dělám. Ej, váš republiku, mám tady kruhy. Když ráno čtu v tvých očích, jsem stát čisto prvá. Mám strach, že láska skončí, mám strach, že potrvá. Pak něčí hlas z hůry zavelí a trubač troubí před a léta běží zpět. Najednou je mě i tobě divu krásných 19 let. Když večer čtu v tvých očích, má lásko jediná. Když jiskra nepřeskočí a spadne do klína, pak zase hlas z hůry zavelí, já kordem švihám hned, jak zoro svoje zem. Najednou je mě i tobě divu krásných 19 let. Ty usínáš, ta chvíle před ránem, já chci tvým siránem. A Hamletem a Romem a možná, že i D'Artagnanem být. D'Artagnanem být. Pod tvou dřívou sen se vzpíná, pije rod i Kolumbína. Na poštáři v tobě přijímá divu krásných 19 let. Když běh se změní v chůzi a chůze v krok sun krok, čekám na dotek můzy jak hřebec na obrou.
ale ten hlas z hůry nevelí. Teď zastavil se svět, teď zastavil se svět. Nikomu se ani nesní, že máš oči jako lesní med, jako lesní med. Koukáš na mě pod měšile, zachumlaná do košile, však zas bude mě i tobě, divu krásných 19 let. Františku. Já jsem strašně rád, že jsi přišla. Já děkuji za pozvání. Víš, jsi totiž dneska ozdobou tohoto večera. Děkuji. A jak vidím, máš sebou příjemný úsměv, sladkou tvář, máš i sladké dřevo. Mohla by si mi zahrát něco z klasiky? Myslíš, že se to sem hodí? No, když to budeš hrát, tak samozřejmě. Dobře. Já jsem si dokonce už i vybral. Tak povídej. Vzpomínky na Alhambru, umíš? No, ty já mám taky rád. No, skvělý. Mě totiž na tobě fascinuje ten rozptyl hudební. Ty dokážeš od Bacha přes folklor až po moderní muziku. Co kdyby si dal něco z folkloru? Může to být takový živější slovenský? No jistě. Slovenský folklor, dobře. Prýdi Janík, premilený, prýdi k nám. Já ti za klobuček pěrko dám. Červenou růžičku, rozmarínčok zelený. Čuhaj kola, milený. Červenou růžičku, rozmarinčok zelený. Pričuhaj kola, milený. Nevolaj ma, bo falošné oči máš, ráda za inými pozeráš. Netrhaj ty pre mňa rozmarinu zelenú, ani růžu červenú. Netrhaj ty pre mňa rozmarinu zelenú, červenou. No hezky, hezky to děláš, ale já už se teďko těším na nějakou tvoji osvědčenou písničku. Tak to zavání tím, že chceš nějakou zamilovanou, a těch já mám málo, víš? Máš málo nebo málo máš? Málo mám. Já ti moc krát děkuju, Lenko. Vždycky jsem si přála stát na krásném pódiu a rozdávat štěstí v písničkách. Hrála jsem a hrála, a že téměř nežiju. Všimla jsem si v malých etídách. Má mám, a to není říkat snadné. Málo mám tvých konejšivých dotyků. Málo mám a volné chvíle žádné. Málo mám těch krásných úniků.
Neměls mi to říkat, že jsem úkaz přírodní, protože jsem hudbou posedlá. Byl to špatný příklad, znáš mě hezkou řádku dní. A tak víš, že se změnit nehodlám. Málo mám, čeho ty máš víc než jiní. Málo mám tvých zvláštních obětí. Málo mám a to ničím neodčiním. Málo mám tvé lásky, to je tím. Ty máš víc než jiní. Málo mám tvých zvláštních obětí. Málo mám a to ničím neodčiním. Málo mám tvé lásky, to je tím. Něco k pití? Ráda, červený vínečko. Čo, červený vínečko? Je ten pár. Počkej chviličku, já ho seženu. Tak dělej, co pojď mám říct? No normálně, jezde volnosečno, šup. A co, když mě nebude chtít, táto? Ať bude, o to je tady, dělej. Tohle to už je trochu moc. To je doopravdy vrchol tohle. Promiňte, prosím. Ale to si vyřídím. Vyřiď to, táto. Ale to, ty hlavek! Konzumujete, a to přes několikadé upozornění, tady prosím přinesenou stravu. Hnus, nechávám kolovat. Viděl jsi mě za chleba, nechal kolovat. Račte prosím zaplatit, pánové, a opusťte lokál. Vidíš, o to bude, o prachy. No, no, ne, pane, u nás se neplatí penězi, víte? Ale, a čím? Snad ne zlatem. Zlatem, to je hrozný, táto. Tichu, ladíku, nebo tě zabiju. Ukažte, co umíte. Prostě musíte něco předvést. Ukažte, co umíte. No, tak já něco ukážu. Konečná vystupovat. Táto. Hele, pojď, on je strašně velký. No, půjde. Hele, neberte si to osobně. Já jsem již nevzal. Ne, hele, já mám lidi rád. Já jsem jezdil tramvaj, já je vozil, ale zrušili mi 17, tak dělám teď tohleto. My tam máme bundičku. No, batuže. To necháme na jindy, já vám to přivezu, jo? Tohle víno ti, Lenko, bude chutnat. Děkuju. Na zdraví. Teď na něco dívej. Stop! Nikoho nevyhazujte. To je přece pan Rudolf Rušinský se synem. A ty zaplatili rolemi otce a syna ve městě. Díky. Víš, to je velké město. To je Nobel podnik. No, ale hrozně Nobel, táto, ale no. Mně se líbí ta kytaristka. Máš doma Blaženu, pojdeme. A já zase v sobotu stejně přijedu a přivezu větrovníčku. Tak pojď sám, no pojď už rovnou. A to já nemůžu, já mám práci. Jaký plbec. Zaplatili také pánové Lipský, pan Skopeček, pan Trojan, rolemi děda otce, děda syna, děda ducha, děda vnuka. Děkuju vám, pánové. Co pak nám se to platilo, ale čím zaplatí starý Majer, jestli sem někdy přijde? Jo, vy myslíte toho malýho plešatýho? No, ta, Hugo no, Bandeska. No, no. A co on má vlastně dědo ze zaměstnání? A to je právě to. On umí dělat akorát obřízky. Zaplatil má také Pepa Náhlovský, rolí kouzelníka. Teď už je ovšem někde u bucku pod stolem nebo na pampeliškách. Zaplaceno má také pan Bedrna, co by své rázný host našeho podniku. Teda ty jsi tak nepříjemný host, že bych tě ve skutečnosti ve svý hospodě nechtěl. To si ještě nedojet. Já už mám třetí porci. Já už opravdu nemůžu. A tady tě nebolí? Teď už mě bolí až tady.
Já nechci, a to bude svatozář asi. Zaplacené má také člen Slovenského národního divadla, pan Petr Trník, děkujeme. Já bych som ještě, ak to dovolíte, jeden můj maličký soukromný receptík. Je to specialita, až tak píšte si, lebo druhýkrát to už nenadiktujem. Volá se Perkel a la gulyáš István Molnár. Marha i šertyž hůž, olej, paprika, borš, ďombír, beberlivil, fogaďma i komíňmak. A prolík, bagdalt hůž, velo, vad hůž, fištolt i šertyž. Nem szeretnek pečeně eterke, šertyž na turcelet, iš sus, likr, egy, kettő litr, sór. Laciné šminky, přilepený nos, budka zná pobědu. To pro ty, co zapomněli, jak svou roli mají správně hrát. Korčovní herci tu jsou, máky kvetou, principál je pán. Korčovní herci tu jsou, s nimi léto přijelo k nám. A když lidi nejdou, prázdný mají sál, tak zas tu pojedou. Stejně musí na neděli paní principálka prádlo prát. Kočovní herci tu jsou, máky kvetou, principál je pán. Kočovní herci tu jsou, zimy léto přijelo k nám. Trapné komedie nikdo nechce, ale váže brát. Kočovní herci tu jsou, máky kvetou, principál je pán. Kočovní herci tu jsou, zimy léto přijelo k nám. Kočovní herci tu jsou, zimy léto přijelo k nám. Ježmačka, ez a kedvenc ételem és nagyon jól a Bendigló specialitása. Jó itt vagyat, a nejlepší je to s chlebom, barátom.